Dnes už neexistující městečko Krásno se objevuje v listinách poprvé roku 1299. Archeologické nálezy však ukazují na osídlení již v dobách neolitu. Jeho existenci však dodnes připomíná empírový zámek Kinských ve Valašském Meziříčí. My se vlastně v zámku Kinský se nacházíme na území bývalého samostatného městečka Krásno nad Bečvou, které bylo až do roku 1924 samostatné, tehdy bylo připojeno k Valašskému Meziříčí a zámek Kinských spolu s nedalekým kostelíkem svatého Jakuba, krásenskou alejí kaštanovou, na které už rostou pouze, myslím, dva kaštany a na druhém konci té aleje stojící bývalou krásenskou radnicí, tak jsou vlastně posledními budovami, které jsou svědkem té původní zástavby. Kinští se stali majiteli zdejšího panství roku 1815, kdy ho František de Paula Josef Kinský koupil od žerotínů. Historie zámku Kinských v Krásně není příliš dlouhá, protože ještě v druhé půli 17. století na tomto místě, kde se nyní nacházíme, tak byly grunty krásenských měšťanů, ale vrchnost je vykoupila, aby si rozšířila pozemky kolem vlastně svého vrchnostenského dvora, který se nachází vedle, kde teď vlastně funguje mlékárna v Valašském Meziříčí. Zámek vybudoval syn Františka de Paula Josefa Kinského, Eugen. Eugen Kinský, který vlastně vybudoval tento zámek, on prodal horní žerotínský zámek, který byl původním jeho sídlem a v roce 1854 tuto úřednickou budovu přestavil a vytvořil s ní současný empírový zámek, ve kterém se dnes nacházíme. Vznikla tak patrová stavba s mansardovou střechou v empírovém slohu. Hlavní průčelí bylo zdůrazněno mělkým rizalitem s trojúhelníkovým frontonem, který je zdoben erbem rodu Kinských. Významným exteriérovým prvkem je především kamenné ostění vstupního portálu. Pravou část zámecké budovy dispozičně ukončuje přístavba balkonu, respektive zimní zahrady. Na levé straně budova přechází do nízké přístavby z počátku 20. století s výraznými arkýři. Zámek se tak stal pohodlným rodinným sídlem početné rodiny Kinských. Kinští potom tady byli až do roku 1913, kdy Rudolf Kinský nebyl dle dobových pramenů příliš dobrým hospodářem a mu se povedlo o to panství nebo ten majetek přijít a zámek byl vydražen. Koupila si její rodina Ladislava Seilerna a Spanga, což byl vlastně rakouský advokát, který zde ale příliš moc času také nestrávil, protože přišla první světová válka. Zámek byl používán pro účely vojenského lazaretu a léčili se zde vlastně vojáci z fronty, o které se staraly řádové sestry. My díky té dražbě, která proběhla v roce 1913, tak existuje vlastně dražební protokol, takže víme, jak to tady vypadalo ještě po těch Kinských, kdy dole byly vlastně takové spíš provozní místnosti, byly tam i ubytovací pokoje, ale nyní se nacházíme v tom reprezentativním prvním patře, kde byly reprezentativní pokoje, byl tady ten taneční sál a podobně. Po první světové válce potom Ladislav využíval se svojí rodinou a se svými hosty zámek spíše jako letní sídlo, protože rodové sídlo jejich rodů bylo na zámku v Miloticích. No a za druhé světové války on se začal majetku zbavovat a v roce 1943 zámek prodal městu, které zde na konci 40. let začalo stěhovat sbírky muzea. A to se tady nachází dodnes, v současnosti pod názvem Muzeum regionu Valašsko. Další taková rána, která ho potkala, tak byla generální rekonstrukce v 70. a 80. letech 20. století, kdy byly i ty poslední zbývající zámecké prvky, které zde byly, tak byly odstraněny a překryty a prostory zámku byly vlastně přizpůsobeny výstavní muzejní činnosti, takže zdi ve výstavních prostorách byly očištěny od původní výmalby, výzdoby a zůstaly tady vlastně holé prostory. V rámci této rekonstrukce byly odstraněny také litinové verandy známé z historických fotografií zámku.
Jedna byla směrem k oboře směrovala, druhá směrovala směrem do zámeckého parku a v rámci té velké rekonstrukce byly odstraněny jako nepůvodní. Ale oni docela vešly do dějin i tím, že třeba v roce 1924, když na zdejším zámku přenocoval Tomáš Garrigue Masaryk, který rád zajížděl na Valašsko ještě co by pouhý profesor a vlastně kandidát do Říšského sněmu, v roce 1924 už byl prezidentem Československé republiky, tak z toho balkónu jednoho pozdravil vlastně zdejší občany, kteří se s ním přišli přivítat. Součástí areálu je také rozsáhlý zámecký park. Původně to byla vlastně ovocná zahrada nebo ovocný sad, který přináležel k tomu vrchnostenskému dvoru hospodářskému a někdy v polovině 19. století právě za Eugena Kinského, který si tady vybudoval ten empírový zámeček, tak získal podobu toho přírodně krajinářského parku. Byla tady nasazena celá řada významných vzácných exotických dřevin. Panstvo tam mělo například tenisové kurty, malý bazének, naproti průčelí zámku byla fontánka s vodotryskem. V nedávné době byl vlastně obnoven zámecký altán. V období první republiky zde vzniknul areál přírodního divadla, který byl v 60. letech minulého století rozšířen na amfiteátr, provozovaný jako letní kino. V roce 2013 byla dokončena oprava střechy zámku, která se skládala z výměny poškozených částí nosných konstrukcí krovu, výměny střešního pláště a stavebních úprav podkrovní vestavby. Dnes je zámek opět uzavřen, protože zde probíhá další rozsáhlá rekonstrukce. Zlínskému kraji, který je nyní majitelem objektu, se totiž podařilo na ní získat 72 milionovou evropskou dotaci. Na zámku Kinských proběhne zásadní stavební rekonstrukce, takže dojde k odvlhčení celé budovy, výměnám podlah, k rozvodům, vzduchotechnika, opravíme okna, takže ten zámek bude zrekonstruovaný po té stavební stránce. A vevnitř, na to se těším nejvíc, budou nové expozice, nové moderní multimediální expozice. V rámci rekonstrukce vznikne nové zázemí pro kurátory, nové prostory pro vzdělávací programy, ale také nové depozitáře. V celém objektu jsme se v přízemí potýkali s velkým problémem s vlhkostí a tím pádem s následnou plísní, takže veškeré sbírkové předměty konzervátoři museli často ošetřovat. Tak proto plánujeme jejich přestěhování do vyšších pater, tak aby k tomuto problému již nedocházelo v budoucnosti. Ale doufám, že stavební úpravy budou natolik kvalitní, že z vlhkosti již v celé budově nebude problém. Celá rekonstrukce, včetně nových expozic, by měla stát zhruba 117 milionů korun. A z toho přes 60% nám přispěje Evropská unie. Rekonstrukce zámku Kinských potrvá do poloviny roku 2021. Od září by pak měl být znovu otevřen návštěvníkům.